Takže dobrý den, já vás tady teď vítám na svém prvním vysílání v kanclu s poslancem. Já jsem Lukáš Černohorský a jsem zvoleným poslancem za Moravskoslezský kraj za Českou pirátskou stranu. Tak, podíváme se, jestli máme nějaké dotazy a případně budu pokračovat dál. Takže dotazy zatím žádné nedorazily, tak se podíváme, co pak tady máme. Takže první dotaz bylo, co pro tebe znamená a jaký byl vstup do sněmovny. Tak předně to znamená úplně změnu, protože jsem zvyklý doteďka pracovat úplně jiným způsobem. Pracoval jsem doteďka jako projektový manažer a fungovalo to úplně jinak než v rámci poslanecké sněmovny, kde musíte všechny své návrhy a vše, co chcete provádět, konzultovat s ostatními a potřebujete se domluvat i s jinými politickými stranami, což je úplně něco odlišného oproti standardní práci, kdy když jste třeba manažer, tak něco rozhodnete a tak to je. A zatímco tady musíte komunikovat s někým jiným. Což je evidentně to, co tady Andreje Babiše nesmírně štve. Jaké je moje zaměření ve sněmovně? Takže jsem tady členem kontrolního výboru a organizačního výboru. Abych to shrnul, organizační výbor se zabývá pouze poslaneckou sněmovnou, to znamená, vlastně v rámci jednání se dohadujeme o to, jaký bude program schůze, koho vyšleme případně na jakou zahraniční cestu, případně nějaké přesouvání jednotlivých programových bodů. Kontrolní výbor je, ač je nesmírně podceňován, to znamená třeba, že ustupuje takovým silovým, jako je hospodářský výbor, školství, zdravotnictví a podobně, tak kontrolní výbor má na starost v podstatě kontrolování veškeré vládní činnosti. To znamená, naším stěžením partnerem je Nejvyšší kontrolní úřad. Tam, když se podíváte třeba na jejich webové stránky, tak to je jeden z mála úřadů, které můžu v této republice pochválit, protože samozřejmě věnuje se tomu, že kontroluje jednotlivé postupy na ministerstvu, to, jakým způsobem je nakládáno s finančními prostředky státu. On nemá úplně nějaké jako sankční mechanismy, ale když se podíváte na jejich zprávy, které zveřejní na svých webových stránkách, tak v nich se dozvíte velice dobře o tom, jak konkrétní ministerstva fungují. To znamená třeba, pokud tam chybí jakékoliv kontrolní mechanismy, což je téměř po každé výsledkem hodnocení Nejvyššího kontrolního úřadu, tak ty ministerstva by měly adekvátně zareagovat. A samozřejmě u kontrolního výboru se skládají účty, ať už to ministerstva, anebo případně nějakého jiného kontrolovaného subjektu. Takže když se třeba provede kontrola mýtného systému a zjistí se tam nějaké nedostatky, tak samozřejmě ministr dopravy a prezident NKÚ nebo jeho zástupce přijdou na kontrolní výbor, kde nám vysvětlují, proč se postupovalo v rámci ministerstva dopravy takovým a takovým způsobem a případně prezident NKÚ doplňuje nějaká vyjádření, případně, že třeba nesouhlasí s tím, co ministerstvo tvrdí. Dále jsem tedy členem, budu vyjmenovávat tady podvýbory, členem podvýboru pro dopravu. Už samotný název říká samozřejmě, čím se tam zabýváme, to znamená stěžení, výstavba silnic, dálnic, železniční infrastruktura. Dále jsem členem podvýboru pro kontrolu státního sektoru, což samozřejmě vyplývá z toho, že jsem členem kontrolního výboru. Dále jsem členem podvýboru pro elektronizaci ve zdravotnictví. Zde se právě probírají záležitosti, jako je třeba e-recept, jako je další jednotlivé věci, které bude potřeba ještě v rámci elektronizace zdravotnictví provést. Jsem také dále členem podvýboru pro energetiku, to znamená, přes nás budou stěženě věci týkající se energetické infrastruktury, přenosových sítí, distribučních sítí a další věcí, jako jsou třeba jejich budoucí výstavba. Dále jsem členem podvýboru pro ICT, telekomunikace a digitální ekonomiku.
Zde má, v tomto podvýboru máme takové docela velké pirátské zastoupení. V rámci něho se bude právě řešit rozšířování elektronizace vlastně našeho státu. A jeden z dalších posledních teda podvýborů je podvýbor pro technickou ochranu životního prostředí, což asi lidé, kteří buď to sledovali v minulosti, anebo kteří ví, že jsem z Moravskoslezského kraje, tak to je samozřejmě jedno z témat, které náš kraj pálí. To znamená, že jsem zapsán v tomto podvýboru, tak abych měl přehled o tom, co se připravuje pro zlepšení stavu v Moravskoslezském kraji. A jedna z těch důležitějších částí jsem teda předsedou vyšetřovací komise k OKD, což se samozřejmě dotýká nejenom teda Moravskoslezského kraje, ale samozřejmě i dalších budoucích privatizací a prodejů, které nás vlastně čekají. A jinak teda vysílám, tady padl dotaz, odkud vysílám. Vysílám teda z Prahy, jsem dneska vlastně v Praze, protože jsem se účastnil výběrového řízení na další členy našeho aparátu a jinak jsem tedy ve své kanceláři, což můžete případně identifikovat, teď to trošku pohnu. Máme naprosto jeden z nejkrásnějších stropů ze všech členů poslaneckého klubu Pirátů. Jinak máme teda kancelář, kterou proslavil již Ondra Polanský. Dostali jsme kancelář po, nevím úplně kom, po někom z komunistické strany. A to, kdo tady seděl na mojí pozici, to se přiznám, že úplně nevím, to by se musel konkrétní poslanec přihlásit. Takže tvoje oblíbené místo ve sněmovně. To je docela zajímavá otázka. Pravděpodobně buď to bude teda tady kancelář, protože fakt jako máme jednu z nejhezčích a hlavně tady máme teplo. Což je taková zvláštní, když se pohybujete ve sněmovně, tak jsou místa, kde je na jednu stranu přetopeno a na druhou stranu jsou to naopak jsou to třeba místa, kde je naprosto šílená zima, protože se jedná o nějaké otevřené prostory a případně někdo v nějaké budově, v rámci budovy zapomněl zavřít dveře a v tu chvíli se protáhnou kompletně všechny chodby. Jaký máte krátkodobý plán s výborem na OKD a jak vypadá váš plán všeobecně? Jo, to bude asi ohledně komise OKD. Náš krátkodobý plán je v tuto chvíli získat veškeré dokumenty, protože třeba minimálně v té starší oblasti, to znamená, kdy stát přišel o minoritu, tak tam už se blíží skartační lhuty a veškeré ty dokumenty by se postupně mohly postrácet. To znamená, že v tuto chvíli je pro nás stěžení získat veškeré materiály k OKD a následně je poskytnout jednotlivým poslancům, případně jejich odborné stíle k prostudování. To je jakoby náš krátkodobý plán, jinak samozřejmě dlouhodobý plán je prošetřit celou kauzu OKD, to znamená zmapovat od začátku až do konce. Tam, když člověk postupně zabředne do těch jednotlivých papírů, tak zjistí, že jsou tam stěženě sice tři hlavní větve, ale i ty se dělí na jednotlivé menší podvětve, v rámci kterých se dopouštili lidé chybu po chybě. Protože samozřejmě to se setkáte obecně v politice, tady se spousta lidí bojí cokoliv rozhodnout. Deadline máme stanovený 10 měsíců od zřízení komise pro OKD. Problém nám nastal v tom, že jsme asi měsíc a půl volili předsedu. To znamená, v tuto chvíli i nám to vychází někdy přelom nebo někdy v hruba září bychom měli mít výsledky komise OKD. Takže teď bude záležet samozřejmě na tom, jestli se nám povede, zdali budou teda ty jednotlivé úřady a ministerstva klást odpor, to znamená, nebudou poskytovat veškeré materiály tak, jak si o ně požádáme, a nebo budou plně spolupracovat a v tom případě bude samozřejmě z naší strany všechno rychlejší. V tuto chvíli jediný, kdo se nám předně ozval, bylo samozřejmě ministerstvo financí, které už začalo posílat první část materiálu, dorazilo prvních asi 4000 stránek, s tím, že ale ne vše je elektronicky. Oni totiž nevím z jakého důvodu, část poslali elektronicky a část nám poslali v písemné podobě. Tuto chvíli se pokusím teda zjistit, zdali je pro ně náročnější zmáčknout tlačítko kopírovat, protože vzhledem k tomu, že jsou tam univerzálně stroje, které umí jak skenovat, tak i kopírovat,
anebo zmáčknout tlačítko skenovat, což by nám mnohem ulehčilo situaci, protože potom samozřejmě my tady tuto, my to samozřejmě ve sněmovně musíme v tu chvíli tu jejich činnost duplikovat. A když už nám teda shromáždili ty materiály v písemné podobě, tak my je následně musíme vzít a převést do elektronické podoby, což nám zjednoduší přístup, protože samozřejmě notebooky mají všichni poslanci a můžou si ty dokumenty prostudovat elektronicky. Druhá věc je, když vám to dají písemně, tak je to u tajemníka a potom ty poslanci musí chodit fyzicky jednotlivě si nastudovávat ty jednotlivé materiály, případně vyžádávat další materiály k tajemníkovi fyzicky, což samozřejmě, jak zjistí, nebo nevím, teda jestli mnozí další zjistí, jaké to je být poslancem, ale to nejdražší, co potom máte, je čas, protože když se podíváte na kalendář, tak ho máte docela nabitý a často na přesun třeba být jenom v rámci Prahy vám zbývá okno v délce třeba 15 minut. Ano, teď to zase, zdali máme pro tento účel pracovní tým z řad Pirátů. Já teda stěženě budu využívat své standardní asistenty, ale mám, pardon, můžu vlastně požádat v rámci klubu ještě o support buď to třeba některých dalších asistentů, anebo přímo máme i aparát. V tuto chvíli probíhají vlastně výběrová řízení, ať už to třeba tu pozici nazýváme třeba politický analytik nebo případně protikorupční analytik, kteří jsou schopni pomoci tady vlastně s analýzou těchto z těch jednotlivých věcí. A jinak samozřejmě v rámci té komise OKD si může, pokud se komise na tom usnese, tak si můžeme požádat o doplnění toho aparátu. To znamená, stěžení pro nás je v tuto chvíli si nastudovat ty jednotlivá témata a připravit stanovisko o tom, že třeba potřebujeme právní analýzu této a této záležitosti. Tohle to uvedete do toho usnesení a komise, pokud uzná za vhodné, že tohle to opravdu je potřeba provést, tak to uděláme a následně to jde k panu kancléři, který už vlastně zařídí to zprocesování, to znamená výběr té advokátní společnosti a samozřejmě za to poslanecká sněmovna bude muset zaplatit. Postupně reálně reportujeme někam. Tyhle výstupy nebo to, co se děje na komisi OKD, tak ta komise je veřejná. To znamená, třeba minule se tam přetlačovala Česká televize a Nova, protože se tam nebyli schopni vejít s kamerami, ale jinak postupně to reportujeme nebo je možné to dohledávat v zápisech na stránkách poslanecké sněmovny. Protože jsme se dohodli vlastně s kolegy, že ta komise zůstane otevřená výjima situací, kdy třeba bude nám sdělovány některé informace, které by mohla mít k dispozici bezpečnostní informační služba, pak je samozřejmě povinnost ze zákona uzavřít to jednání, tak aby, když se budou projednávat vlastně utajené skutečnosti. Tak se podívám, jestli tady máme ještě nějaké další dotazy. Zatím ne. Čekal jsem teda, že OKD bude drsnější. Tak, dalším dotazem, co ti ve sněmovně chybí? No, nejčastěji mi chybí asi pití. To, když furt někde pobíháte, tak nejčastěji to, co dělá váš asistent, je, že za vámi někde přiběhne a donese vám nějaké pití, protože většinou nemáte čas na tyhle ty záležitosti, případně vám přinese nějakou svačinu, protože třeba když popíšu svůj čtvrteční den, tak ráno v 9 začíná schůze, přerušuje se ve 13 hodin, od 13 do 14.30 bychom měli mít oběd, ale vzhledem k tomu, že se využívá toho, že jsou tam přítomní ve většině případů téměř všichni poslanci, tak třeba já osobně mám v té době ještě od 13 hodin svolaný podvýbor pro dopravu, který s krátkými přestávkami by měl běžet až v podstatě do večerních hodin. Souběžně s tím podvýborem mám ale svolánu ještě komisi pro OKD, to znamená, že já se v 15.15 vlastně musím z podvýboru sebrat, utíkat na komisi OKD, která bude, tam nejsem schopen úplně časově odhadnout, zhruba asi hodinku. A poté se budu vracet zpátky na podvýbor, protože tou dobou už by měly končit i interpelace v rámci poslanecké sněmovny. Čímž bych chtěl asi vysvětlit i proč někteří poslanci, ať už to třeba za Piráty, se nebudou stíhat zúčastnit interpelací. V tuto chvíli teda budeme asi řešit, aby se podvýbory a další záležitosti nesvolávaly v době interpelací, protože
vypadá to jednak teda zvláštně, že je samozřejmě sněmovna prázdná, ale za druhé nemáte úplně možnost třeba se některých, když už máte připravenou interpelaci, se jí třeba zúčastnit, pokud se jedná o nějaké důležité téma v rámci třeba podvýboru, když se svolá třeba výbor na nějakých krátkých 15 minut, tak to asi není problém, ale pokud máte celé odpoledne, tak je to docela problematické. A vím třeba, že Ondra Polanský má konkrétně problém v tom, že má dva podvýbory, jehož je členem souběžně v tu samou chvíli, což se projevuje taky jako docela zajímavý problém. Takže v tu chvíli vás musí zastoupit asistent, který si dělá poznámky z toho podvýboru, případně pokud máte nějaké sdělení k tématu, tak ho tam váš asistent sdělí, což je taková docela důležitá role našich asistentů. Tak, další dotaz. Víš, kdo seděl ve tvé kanceláři před tebou? Přiznám se, že vím pouze, že to byl někdo z KSČM, ale kdo to konkrétně byl, to se přiznám, že vůbec netuším, protože jmenovky nám tady nezůstaly. Jak se ve své kanceláři cítíš? Přiznám si, docela dobře, protože mám tady vlastně spojenou kancelář, mám vlastně po své pravici mám Ondru Polanského, naproti mě sedí Lukáš Kolařík a do uhlopříčky mám Petra Třešňáka, takže máme takový docela velice dobrý tým. Jak jsem již na začátku se chlubil nádherným strpem, na který se tady chodí koukat vlastně spousta lidí, kteří navštíví poslaneckou sněmovnu, tak nám tady docela často klepou, zdali by se mohli na něho podívat. Takže můžu případně natočit a nechat dělat ukázku. Opravdu je to jeden z nejhezčích stropů, protože je malovaný celý, nejsou tam pouze obrysy. A docela důležitá věc, my tady máme ještě vlastně takové malé respirium, to znamená, máme před tím venkovním prostorem ještě jedno oddělení, tudíž i v této zimě máme v kanceláři teplo. Tak a teď ještě raz kontrolu, zdali máme nějaké další dotazy. Tak zatím teda nevidím žádné dotazy. A teď mi přeskočil další. Kolik zhruba poslanec pracuje a je rozdíl, jestli pirátský versus třeba jiný? Je to různé. Některé poslance tady nevídáme ani v době schůze. U Pirátů třeba dneska ráno jsem tady napochodoval už v 8 ráno a jsem tady celý den i v pondělí, tím, že jsme měli vlastně výběrová řízení. Jinak standardně tady bývám, i když nemám teda pracovní dobu, tak tady bývám většinou nejpozději kolem té 9. hodiny a jsme tady do těch 6-7 hodin. A ono totiž záleží ještě na tom, jestli dotyčný poslanec je pouze poslanec, anebo jestli je poslanec a k tomu třeba ještě má nějakou další funkci. V tu chvíli samozřejmě se stává, že ten dotyčný netráví přímo jakoby v poslanecké sněmovně svůj čas, ale musí pracovat v tom případě vzdáleně. A jinak vychází to, no totiž záleží, kolik máte schůzek, jestli je sněmovní týden nebo výborový týden, ale jinak v pondělí jsem třeba ve své kanceláři od 9 do 17 hodin, v 17.17 nasedám na vlak, a pokud je tam teda místo, a kolem mezi 8 a 9 hodinou dorazím do Prahy. A ono totiž velká část toho, co děláte, je to, že chodíte na schůzky, ať už to třeba mě čeká schůzka s paní ombudsmankou, nebo případně jdete na nějakou schůzku ohledně třeba kontrolních závěrů NKÚ, tak máte třeba schůzku s nějakým člověkem z z NKÚ. Takže záleží. Já třeba vozím s sebou tablet, takže já čtu třeba sněmovní tisky a další věci i v tramvaji. Ale jinak je to prostě klasická, někdy je to pracovní doba klasická, to znamená, že jste tady 8 hodin a někdy, když se to natáhne, tak jsme tady třeba do 9 do večera. Takže prostě kdo chce, tak může pracovat do sytosti. A nemyslíš si, že by si NKÚ zasloužilo větší pravomoce? Jak jsi říkal, vypadá to jako jedna z mála fungujících institucí a nevypadá to, že by si samotná ministerstva z těchto zjištění něco dělali. Je to spíše takové doporučení. Ano, tady právě od toho je tady další a to je taková
silovější věc, to znamená kontrolní výbor. NKÚ je takový nezávislý auditor, který má nahlížet nezávisle na fungování toho ministerstva a má udělat nějaké závěry. Problém, který nastal třeba u reportu EU, je ten, že vláda se jim vlastně vůbec nezabývala. I přesto, že jsou tam docela zajímavá zjištění, jako třeba, že Česká republika téměř nečerpá. Jsou tam třeba pojmenovány i konkrétní problémy, které jsou, které ty ministerstva mají, ale bohužel jim není věnována pozornost. Takže ono to není ani tak o těch pravomocech, jako třeba o tom, že by vláda měla opravdu tyhle ty reporty projednávat. NKÚ by si určitě zasloužila větší pravomoci a myslím si, že ono se to už projednávalo i dřív. Znamená rozšířit jejich kontrolní pravomoci třeba i na samosprávné celky. Což znamená, že jste schopni vzít a že by NKÚ posuzovalo i to, jak to funguje na těch jednotlivých úřadech. To znamená třeba, myslím si, že takový bombonek by bylo fungování pražského magistrátu. Když si zkuste si opravdu někdy najít ty závěry, oni opravdu jsou schopni velice jasně pojmenovat, v čem je problém, navrhnout i případně nějaká opatření. A teď samozřejmě oni nemají možnost vynutit si tady tyhle ty opatření. Spousta kontrolních závěrů je projednávána na vládě a vláda k tomu přijímá nějaká stanoviska. Problém bývá často třeba v legislativě, v tu chvíli je samozřejmě dobře, že se to projednává na kontrolním výboru, protože my bychom měli v tu chvíli iniciovat, aby ministerstvo připravilo nějakou novelizaci daného zákona, se kterým je problém, anebo aby upravilo třeba svou metodiku. Protože když se člověk podívá, tak velmi často bývá u kontroly ministerstva problém v tom, že ministerstva špatně zaúčtovávají nějaké položky. To není třeba tím, že by ti účetní se nějak flinkali, ale je to problém v tom, že ministerstvo financí má nastavenou určitou metodiku, která ale zcela neodpovídá té aktuální potřebě. Protože cokoliv, co děláte, tak bohužel u státní správy je, jako kdybyste se pokoušeli občas roztlačit vlak. To znamená, všechno strašně dlouho trvá. To znamená, pokud třeba my podáme nějaký návrh zákona, nebo byť jenom nějaký drobný pozměňovací návrh, který třeba mění, i kdyby to byly dvě slovíčka, tak reálně se k tomu sněmovna dostane třeba za 2 až 3 měsíce, k tomu, aby projednala takovou tu jednoduchou záležitost. A proto třeba výstupy NKÚ, jejich faktické dopady jsou vidět až po třeba 3, 4, 5 letech. Takže ano, jsem proto, že by si NKÚ zasloužil větší pravomoce a myslím si, že by se měly rozšířit třeba možnost kontrolovat i samosprávy. Takže máme tady další dotaz. Sleduje i dění a vývoj v rámci Pirátské strany uvnitř strategického aparátu, nebo na to už vám všeobecně moc času nezbývá? Přiznám se, že stranu sleduju. Nezasahuji moc do toho vývoje, protože samozřejmě si myslím, že tuto chvíli by už mělo část aparátu nebo část záležitostí přebrat spíše strana a my můžeme dodávat spíš nějaké připomínky. Hlídám si teda stěženě svůj kraj, ale jakoby přímo, jestli tím asi Dombugi myslí náš strategický tým, tak do jeho funkčnosti nezasahuju, já si jenom pročítám, k jakým výsledkům případně došli a interně tady, že část poslanců jsou součástí strategického týmu, tak jim případně dám nějaké informace nebo nějaké doporučení. Stěženě teda Ondrovi Polanskému, protože k němu to mám asi 1,5 metra. Musím taky to hodím dotazy a pak si poslechnu, jak si na mě odpověděl nebo je úspěšně ignoroval. Tak, jak to vypadá s komisí k OKD? Tak to už se přiznám, že už jsem popisoval, takže to asi přeskočím, tenhle ten dotaz. Aha, vyšetřování, ale tvůj pohled na kolegy v komisi, jak tam opravdu snaha o nalezení pravdy, budete první komisi, co něco vyšetří. Tak já bych začal asi od konce, jestli budeme první komise, co něco vyšetří. Já v to doufám. Máme sice šibeniční termín, ale doufám, že samozřejmě ty výstupy tam budou. Co se týče hodnocení, ježiš, teď poskočilo, jak asi hodnotím své kolegy. Přiznám se, že pan Hajek ano, se ujal docela své role koordinátora té druhé části, to znamená to, jak stát přišel o ten minoritní podíl, kde už asi 20 minut poté, co jsem navrhnul, že by se toho mohlo ujmout, tak už na tom začal pracovat, takže v tomto ohledu to vidím optimisticky. Jsou tam někteří kolegové, kteří samozřejmě pochybují o tom,
jestli má vyšetřovací komise vůbec smysl. Já si myslím, že ano, má, protože pokud si pročtete jednací řád, tak ona má docela velké pravomoci. A hlavně před náma mají povinnost opravdu mluvit všichni, kteří jsou zbaveni mlčenlivosti. To znamená, pokud by třeba jsme požádali o zbavení mlčenlivosti zaměstnance ministerstva financí nebo třeba nebo třeba vyšetřovatele policie a ministr vnitra by k tomu dal souhlas, tak samozřejmě není problém získat veškeré informace k tomu dostupné. Takže já doufám, že se nám povede vlastně odpovědět na všechny ty otázky, které v minulosti kolem OKD vzešly a budeme se pokoušet to zveřejňovat samozřejmě postupně. Tak, co říkáš na cestu Ostrava-Praha a jak se zabavuješ ve vlaku? Takže cesta Ostrava-Praha. Občas je to docela děs, protože pokud se podíváte, když sněmovna skončí v pátek ve 14 hodin, tak nezbývá už příliš mnoho volných míst, většinou téměř vůbec žádná. Nedej bože si koupit nějakou místenku v neděli večer nebo v pondělí večer, takže jsem to musel vyřešit tím, že jsem si zaplatil u Českých drah doplatek do první třídy a kupuju si lístky teda případně tam, protože většinou tam se povede sehnat místa. RegioJet, to je úplně zabité, kupovat cestu Ostrava Praha v pátek odpoledne, to samé Leo Express. Problém cesta Ostrava Praha je to, že to nejfrekventovanější železniční spoj. A v tuto chvíli, dokud nebudou teda vysokorychlostní trati, což bohužel podle současné situace vypadá, že to bude v době, kdy já už snad možná se mi bude blížit důchodový věk, tak to opravdu i do budoucna zůstane nejfrekventovanější trať. A to dopravní spojení je opravdu tragické. Jak se zabavuji ve vlaku? Většinou čtu, protože ne vždy stihnete během toho týdne dokončit veškeré své resty, protože kromě té poslanecké části vám chodí ještě spousta jednotlivých podnětů od občanů a vy potřebujete zkontrolovat, zdali se jedná o nějakou věc, kdy ten člověk třeba jenom nepochopil jakoby ten aktuální legislativní proces a dá se mu jednoduše pomoct. A nebo už je to něco horšího, a pak už třeba ho směřujete někoho konkrétního, ať už to třeba v rámci krajů, to znamená třeba, že vás buď to hromadně osloví, anebo si najdou třeba na webu poslanecké sněmovny, čím se zabýváte, a v tom případě se na vás obrací s konkrétními věcmi, nebo vám chodí různé, to zkusím možná ukázat, různé materiály, většinou to mývá asi takovouhle tloušťku. Na prostudování ohledně třeba tím, že jsem členem podvýboru pro dopravu, tak tohle je nějaký návrh vozové dopravní infrastruktury, ale je to od soukromého, nebo v podstatě od developera, takže si jenom projdete, zdali to má pro vás nějaké relevantní informace nebo ne. Případně potěšíte své asistenty a dáte to prostudovat jim, pokud je to opravdu něco, co třeba není úplně relevantní, což vy vyhodnotíte během tak prvních 10 stránek. A zbytek necháte pravděpodobně na asistentovi. Takže to bývá většinou nějaké moje čtení. Mýval jsem třeba, když se schvaloval rozpočet, tak jsem mezi Ostravou a Prahou obvykle jezdím jenom s brašnou na notebook. V té době jsem vozil v kufru návrh státního rozpočtu a postupně jsem si z něho vytahoval ty jednotlivé části, které mě zaujaly, protože v tom asi 900-stránkovém PDF-ku se poněkud hůře vyhledávalo a ten papír je občas na tady tyhle věci vhodnější, protože se v něm s ním mnohem lépe pracuje. Případně si vozím, a to tady mám za sebou, různé zprávy NKÚ, mám tady různé materiály, které se týkají kontrolních závěrů. Třeba tady mám podkladové materiály na pátou schůzi kontrolního výboru. Ona se tváří, že ona je totiž tenčí z toho důvodu, že už část z toho jsem vybrakoval. A máme to přesunuté na další kontrolní výbor, jelikož se nám zástupce ministerstva spravedlnosti tak nějak zapomněl dostavit. Takže jsme neměli s kým to vlastně projednat, ty kontrolní závěry NKÚ. Teď mi to zase poskočilo, takže chvilinku já se povědu. Co ti ve sněmovně zatím nejvíc pozitivně a negativně překvapilo? Nejvíc mě pozitivně překvapili asi zaměstnanci, kteří i přesto, že třeba za nimi přijde náš asistent, tak jsou vstřícní a snaží se nám vycházet vstříc, i když se jich přijde
náš asistent je již třeba 30. v řadě, který se přijde zeptat na to samé. Negativně překvapilo. Takové negativně překvapilo je, že vás stále i ve 33 letech považují za mladíka bez zkušeností, což si můžete ze záběru ze sněmovny projít, že takhle nás tady má spousta lidí, že ničemu ani ve 30 nerozumíte a že jste moc mladý na to, abyste chápal fungování sněmovny. Naštěstí se u Pirátů nestratilo slovíčko, které se používá vládě, a to proč je něco takhle, protože když se podíváte, tak tady spousta věcí funguje. Dle našeho funguje velice špatně. Například jsem se musel naučit psát znova rukou, protože první věc, co vás ve sněmovně překvapí, je, že tady vyplněte papíry. Nevyplníte to elektronicky, třeba že bych to elektronicky podepsal, jak jsem měl doteďka ve zvyku, ale vy dostanete ten formulář připravený jako naskenované PDF, což si máte vytisknout, rukou vyplnit a rukou podepsat. Všechno tady musí být podepisováno modrou propiskou, takže když schvaluju třeba nějakou fakturu asistentovi, protože oni nejsou zaměstnanci, ale jsou to živnostníci, a ano, švart systém ve sněmovně je legální, tak to musíte podepsat modrou propiskou. Když mu to fakturu podepíšete jinou propiskou, tak vám to vrátí a jemu nezaplatí, což je takové specifické. Jak to vidíš s dalším sestavením vlády? Za Českopirátskou stranu můžu říct, že my jsme své podmínky sdělili, máme vlastně svoji povolební strategii. Občas mám pocit, že i přesto, že jsme o ní hodně mluvili a spousta lidí je už na slovo povolební strategie alergická, tak ostatní strany se neuráčily přečíst, takže můžeme občas slyšet marné výstřely pana Babiše o tom, že by se Piráti měli dát do jednání s ním. Samozřejmě zapomíná na to, že on je ten člověk zodpovědný za sestavování vlády, to znamená, že ty jednotlivé kluby by se za ním měly doplazit a žebrat o vládu, ale že on by je měl oslovovat a říct, dobře, můžeme udělat v průběhu vlády tohle, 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 tohle. V tuto chvíli se za ním dostavili v podstatě pouze komunisté, kteří ucítili možnost konečně se dostat po mnoha a mnoha letech k moci, a sociální demokracie. A to je asi tak jako jediné, co můžu v tuto chvíli říct k sestavení vlády. Zbytek se budete muset zeptat pana Babiše, jak on to vidí s vládní většinou. Jaký výsledky typuješ Pirátům v komunálních volbách, kdyby podle tebe mohli bodovat? Já předpokládám, že asi hodně zabodují opět v Mariánských Lázních, v Praze, v těch tradičních baštách. Ono takhle, ono se totiž plošně strašně špatně ty komunální volby typují výsledky, protože samozřejmě hodně je to i o lidech, to znamená ti jednotliví členové, jakým se jim povedlo vybudovat ty své jména v rámci té komunální politiky, ale předpokládám, že když se nám povede ukázat, nebo jak jsme třeba viděli v Mariánských Lázních, že opravdu, když se zvolil pirátský starosta, který měl silný mandát, tak byl schopen dělat pozitivní kroky. To znamená, první, co třeba zavedli, byly transparentní účty, takže bylo vidět, že opravdu to město funguje otevřeně vůči občanům, nebojí se ukazovat ty své účty, že neplýtvají penězi a ještě předtím, než samozřejmě, kdyby neprošel tehdy registr smluv, tak samozřejmě Petr byl připravený samozřejmě začít ty smlouvy zveřejňovat, ale vzhledem k tomu, že se jedná o 12-tisícové město a jejich rozpočet je i tak velice napnutý, tak v podstatě hned začali zveřejňovat své smlouvy, hned jak mohli využívat státní registr k tomu určený. Takže můžeme, kdybychom mohli bodovat, v podstatě můžeme bodovat tam, kde postavíme kandidátku. Na kterém nejbližším zákonu se doposud známém programu ti nejvíce záleží? Přiznám se, že jedna z věcí, která mi teď hodně záleží, je novelizace zákona v podstatě pro zrychlení výstavby, pod kterým jsme s Ondrou Polanským v tuto chvíli podepsaný. Je to teda zákon 416, takže to je asi ten, který mám nejblíž a samozřejmě by bylo docela dobré, kdyby nám prošla i v podstatě novelizace ohledně zveřejňování smluv v ČEZu. To jsou asi ty dva nejbližší zákony, o které docela hodně budeme usilovat. Kolik času denně spíš? No, to je takové docela různé. Někdy,
Někdy se vejdu do 4 až 5 hodin, to je, když třeba probíhá sněmovna a dorazí nějaké návrhy nebo nějaké změny na poslední chvíli, takže to občas tady jedeme dlouho do noci. A když je víkend, tak to si dopřávám třeba i těch 8-9 hodin. Už začínáš lenivět a přibírat? Jo, to je otázka. No, lenivět ani ne. Přibírat, tyjo, já už jsem měl bříško předtím, k neradosti své přítelkyně, takže váhově jsem se nějak moc nezměnil, to je jako pozitivní. A lenivět asi moc ne, protože ona přítelkyně vždycky, jak je volný víkend, tak mě vytáhne někam akčně, to znamená třeba někam nějaký výšlap, případně v tuto chvíli tady vybíráme v Praze, kam budeme chodit hromadně sportovat, že budeme mít pirátské cvičení, bychom to mohli nazvat. Překvapili tě někteří konkurenční poslanci svým postoji? Mám na mysli přetvářku, kdy před kamerami a v sále vystupují agresivně a útočně, ale pak jsou kamarádi u oběda, či opačně? Občas ano. Občas ano, ono je to podobně jako v klasické práci, že občas prostě vás váš kolega v práci neskutečně namíchne, pohádáte se a o pár dní později už spolu komunikujete normálně, tak se samozřejmě může stát. Ale samozřejmě reálně to, co se předvádí ve sněmovně, neodpovídá úplně tomu, co se děje v pozadí. Většinou to funguje tak, že stejně, ať už třeba se s nějakou stranou hádáte nebo ne, tak i tak je musíte oslovit, protože samozřejmě tak, aby ten zákon nebo jeho životnost byla co nejdelší, tak je potřeba co největšího konsenzu v rámci poslanecké sněmovny. To znamená, i když to člověk občas není příjemné, tak pokud chcete, aby vám to nikdo nenapadal, nebo případně, aby to prošlo co největší shodou, tak vám občas nezbyde nic jiného, než třeba, a to jsme naštěstí zatím nemuseli, třeba jít a vyjednávat třeba i v rámci SPD nebo KSČM. Občas to u vás teda vyvolá trošku i fyzickou bolest, ale musíte vyjednávat se všema. Nemusíte vyjednávat o vládě, ale třeba pro věci, které mají celospolečenský dopad, tak je nejjednodušší domluvit se se všemi, získat minimálně od nich jejich připomínky a třeba pomocí pozměňovacích návrhů u té novely toho zákona je možno to doladit tak, aby na konci jste všichni mohli prostě proto spokojeně zvednout ruku. Takže další. Co říkáš na aktuální vývoj v kauze Polsko versus EU emise? Teď si nejsem jistý, jestli to je STKčko, anebo jestli to je, když se chtěla Česká republika, nebo když vláda České republiky měla projednávat to, že by se Česká republika přidala k žalobě Polska na vlastně na výši limitů, které jsou, které by se měly do budoucna zpřísňovat. To znamená, největší dopad by to mělo asi na Polsko. Tam jsme, v podstatě on to již není úplně tak jednoduché, i když jste ve sněmovně dostat se třeba k Babišovi a vysvětlit mu, pojďte se, tohle to by byl prostě pro Moravskoslezský kraj průšvih, kdybyste Polsku, nebo přidali se k žalobě, že by Polsko mohlo dál znečišťovat ovzduší v Moravskoslezském kraji. A tak je nejjednodušší v podstatě jít lobovat o něco níž, třeba k panu Vondrákovi, což je zároveň hejtman Moravskoslezského kraje, aby i hned třeba běžel za Babišem a vysvětlil mu, že to prostě blbost se takhle přidávat k této žalobě a že by hlavně on vypadal velice blbě v rámci svého kraje, jo, tak odpovídám správně, je to k tomu ovzduší. Kdyby se k tomu Česká republika přidala, protože samozřejmě jedna z tezí, která tam je, že zhruba 10% znečištění našeho kraje, Moravskoslezského konkrétně, pochází z Polska. Budíš pravdu, že v průběhu roku my si to zhruba 50-50 vyměňujeme. To znamená, část roku znečištěme my je, část roku znečišťují oni nás. Problém pro Moravskoslezský kraj je, že oni to znečišťují v době, kdy v podstatě v tom zimním období, které je pro Moravskoslezský kraj nejhorší. A samozřejmě tady tahle ta žaloba, kdyby se k ní Česká republika přidala, tak by to bylo pro ten kraj špatně, protože my jsme si sebrali tu páku, kterou nám Evropská unie poskytuje, na to, aby Polsko tlačilo na své velké znečišťovatele k tomu, aby snižovali množství toho znečišťujících prvků, to znamená třeba prachu, a aby my jsme byli v Moravskoslezském kraji schopni snížit i tu míru toho znečištění. Takže já jsem rád, že se Česká republika k tomu nepřidala. K této žalobě tedy. Tak, domů.
Bugy a můj poslední dotaz. Donesly se k tobě informace ohledně takzvaného puče na Českou televizi? Jak se k tomu stavíš, jsi informován? Jedná se o výroky pana Zemana. Pirátská strana k tomu podala tiskovou zprávu. Pokud je to off topic, tak přeskoč a neřeš a díky. Jo, četl jsem akorát teda, že pan Zeman se opět vyjadřoval k tomu, že by uvítal výměnu lidí v České televizi. Popravdě řečeno, přijde mi, že zrovna zpravodajská sekce České televize patří mezi ty lepší v rámci České republiky, že to tam je velice dobře vyvážené a hlavně věnují se tématům, které by občany měly zajímat. Když se podívám třeba na ty konkurenční televize, tak si nejsem úplně jistý, zdali to je zrovna to, jak bych si představoval kvalitní žurnalistiku. To znamená, já třeba v tuto chvíli jsem u České televize spokojen s v podstatě s personálním obsazením. Pokud jim tam nezasahuje nikdo do možnosti do tvorby, tak si myslím, že bychom na ní ani neměli moc vydatně sahat. Zaznamenal jsem, že nějakou zprávu, že Polsku byla ta žaloba zamítnuta. Přiznám se, že ve chvíli, kdy se Česká republika nepřidala k této žalobě, tak už jsem dál nesledoval, ale můžu tuhle informaci nechat ověřit. Jestli byla Polsku zamítnuta ta žaloba, přiznám se, že netuším, protože to stejně musí rozhodnout Evropský soud, takže to už jde mimo jurisdikci poslanecké sněmovny. Ale zkusím zjistit a ověřím to. Tak a doufám, že jsem teda odpověděl na všechny dotazy. Ještě projdu zpětně. Asi nám už došly dotazy. Tak podívám se, jestli nám nepřišli ještě jinam. Další dotazy už tady nevidím. Tak v tom případě můžu, asi už můžu dneska končit. Tak dám když tak posledních asi 20 vteřin a pro ty, kteří by případně chtěli ještě nebo měli ještě nějaké dotazy, třeba po shlednutí tady tohle z toho videa, tak je možno obracet se na mě buď to třeba na poslanecký e-mail. Pokud nebudete psát kapslokem a s tisíci a jedním vykřičníkem, tak se k vaší zprávě určitě dostanu. Pokud tam budete psát kapslokem, tak to se omlouvám, to většinou přeskakuju, protože takových zpráv chodí denně tyjo, desítky. Takže tam bych se asi moc toho nedostal. Ale jinak, kdybyste měli dotaz, tak buď to na Facebooku, anebo bych asi radši volil e-mailem, protože tam mi to zůstává archivované a neklesáte mi do ztracena, ale jsem schopen přesunout to do složky odpovědět. Tak, vidím, že další dotazy nenaskočily. Tak v tom případě, abych se dneska s vámi rozloučil a půjdu si sehnat nějaký pití. Ne alko samozřejmě, vzhledem k tomu, že moc nepiju. Tak jo, tak přeji krásný zbytek večera a kdybyste něco chtěli, tak stačí se obrátit na nás e-mailem, ať už to na mě nebo případně na kolegy. Tak jo, přeju krásnou dobrou noc.